Ahoj, vítám vás u nového videa. V minulých dílech jsme rozebírali případy, ve kterých pachatel buď prováděl zločin pro jakési zvrácené potěšení, a nebo také, jak tomu bylo v minulém díle, tak pro finanční zisk. A dneska mám pro vás případ, kdy pachatel hrozné činy páchal z dalšího z těch možných důvodů, proč se zločiny ve zdravotnictví dějí. Pachatel z dnešního případu chtěl být totiž před jeho kolegy za hrdinu, za někoho, koho budou ostatní považovat za zachránce těch pacientů a přitom konal naprostý opak. Případ, o kterém vám dneska povím, tak se odehrával, dá se říct, docela nedávno. Pachatel, zdravotní bratr Nils Hegel byl totiž za své skutky odsouzen v roce 2019. A teď vám tedy povím, k čemu za tu jeho pracovní kariéru docházelo. Tak tedy Nils Hegel. Nils se narodil v roce 1976 v Německu, konkrétně v západním Německu, v přímořském městečku s názvem Wilhelmsheve. Já se chci ještě předem omluvit za německou výslovnost v tomto videu, protože já německy neumím, tak se omlouvám za případné chyby. Takže Niels se narodil, dalo by se říct, do takové běžné rodiny. Uvádí se, že jeho dětství bylo klidné, v rodině nedocházelo k žádným násilnostem, nebo aspoň se o tom neví, které by třeba mohly mít vliv na nějakého následné chování v dospělosti. Oba rodiče byli zaměstnaní, Niels má taky ještě starší sestru a jeho babička a jeho otec tak byli zaměstnaní jako ošetřovatelé, takže možná právě i jimi se nechal inspirovat v tom, jakým směrem se chce v budoucnu vydat. On tedy získal potřebné oprávnění k tomu stát se ošetřovatelem a také zdravotním bratrem. A poté byl v roce 1997 poprvé zaměstnán v nemocnici v jeho rodném městě. Zde pracoval po dobu dvou let a poté v roce 1999 začal pracovat v nemocnici ve městě Eldensburg, Oldenburg, což je město vzdálené zhruba 60 km od jeho rodného města. Bohužel se mi nepodařilo zjistit, proč z té první nemocnice odešel, ale v průběhu případů nás asi napadne, jaký důvod to, to mohl být, ale ověřené informace o tom nemám. Takže v té době, v tom roce 1999, mu bylo kolem 23 let a pracovat začal na kardiochirurgickém oddělení, konkrétně na jednotce intenzivní péče. A tady na tomto oddělení tak se po několika měsících začaly objevovat jisté podezřelé situace, které neunikly pozornosti ostatních zaměstnanců. Ale zatím teda ještě nikoho asi nenapadlo, že nečekané komplikace u mnoha pacientů mohl mít na svědomí právě někdo z personálu. V roce 2001 byla dokonce svolána velká schůze zaměstnanců nemocnice, na které byl přítomen i Nils. A tato schůzka byla svolána právě za tím účelem, aby projednali, proč v poslední době docházelo na tom oddělení k tak obrovskému nárůstu pacientů, kteří museli být nečekaně resuscitovaní, a bohužel tedy u mnoha pacientů ta resuscitace byla neúspěšná. A na základě i tady této schůze vyplývá to, že toho, že se na oddělení něco děje, tak si asi tedy všimalo skutečně velké množství zaměstnanců, včetně lékařů. A dále bylo zjištěno, že zhruba u 58% těch těchto případů tak byl přítomen právě i zdravotní bratr Niels Hegel. Ovšem nutno ještě říct, že tato schůzka nebyla vedená za účelem někoho obvinit. Oni skutečně asi chtěli tu situaci nějak řešit a asi stále ještě netušili, že ty stavy může pacientům někdo přivádět úmyslně. No každopádně po této schůzce tak byl Niels zřejmě tak nějak rozhozen, a později i přiznal, že si na té schůzce myslel, že už byl odhalen. A on po té schůzce oznámil, že potřebuje jít na několik týdnů na nemocenskou. Já osobně úplně nevím, zda se mu udělalo skutečně nějak zle a onemocněl následkem toho, že měl strach z odhalení a nebo zkrátka nechtěl být v této situaci mezi kolegy přítomen. No a Můžete taky zkusit hádat, co se na oddělení dělo, když byl Nils na nemocenské. No, nedělo se v uvozovkách nic. Po dobu tří týdnů došlo na oddělení a ke dvou situacím, kdy přišli o pacienta, což je samozřejmě smutné, ale bylo to výrazně menší množství případů, než ke kterým docházelo za Nilsovy přítomnosti. A tady tohle už možná připadalo podezřelé i primáři toho oddělení, protože přímo pan primář již nechtěl dále Níl se na svém oddělení zaměstnávat a žádal jeho přeložení. Tady v tomto případě já bych ještě chtěla uh, zase upozornit na to, že zde sice už nějaké to podezření vůči Nilsovi asi stoupalo, ale zatím si stále ještě nikdo nedovolil nikoho přímo obvinit z nějakého úmyslu. Takže po návratu z nemocenské Niels nebyl odhalen, ale byl přesunut na jiné oddělení, a to konkrétně na anesteziologické oddělení. Takže opět to bylo oddělení, kde měl možnost své skutky páchat. A Nielsův způsob, jak ubližovat pacientům, a tak byl totiž ten, že on pacientům podával injekční léky, které ovlivňovaly činnost srdce, které buď Snižovali krevní tlak nebo způsobovali nějaké velké srdeční arytmie, které vedly k tomu, že pacient musel být oživován. No a právě tím, že byl v mnoha, přítomen, v mnoha případech přítomen právě Niels, tak on byl ten, který věděl, co dělat. Zahajoval resuscitace, vypadalo to, že se pacientům snaží pomoct, ale on dělal naprostý opak. A v mnoha případech pacienty už bohužel zpět k životu nepřivedl. A oddělení kardiochirurgie a následně tedy i anesteziologie, tak tady tato oddělení mu myslím dávala docela dobrý prostor k tomu, ty jeho skutky takto páchat ve velkém. A i když možná měl někdo nějaké podezření, tak možná právě i v kombinaci právě s tím, o jaké oddělení se jednalo, tak Nikdo si nedovolil ho z něčeho takového obvinit. Možná si říkali, že skutečně se těm pacientům přitížilo přirozeně. Ovšem počase i primář toho anesteziologického oddělení si začal všímat změn, které se na oddělení začaly dít. A nechal si i Neil se zavolat a konfrontoval ho s tím, že najednou na oddělení výrazně přibylo případů, kde se pacienti za záhadných okolností ocitli v ohrožení života a rozhodl, že ani on již dále na svém oddělení se nechce a navrhl mu přestup na takovou pozici, kde by již nepřicházel do toho přímého kontaktu s pacienty na lůžkách. Ale co jsem tak pochopila, tak on mu nabídl práci jako v úvozovkách pouze nějakého sanitáře. On měl prostě zkrátka už pacienty tak jenom různě Přeměstňovat po nemocnici a tak podobně. No, ale tohle Nils odmítl a rozhodl se změnit své působiště a v roce 2002 v této nemocnici přestal pracovat úplně. A mě osobně teda zarazila jedna věc, a to ta, že Niels tady z tohoto zaměstnání odešel, dalo by se říct, s dobrými referencemi. On obdržel totiž od ředitele nemocnice referenční dopis, který mohl potom předložit v novém zaměstnání. A v tom dopise byl popisován jako oddaný zaměstnanec, který umí jednat v kritických situacích a plní úkolik maximální spokojenosti. Takže s takovýmto dobrým doporučením se začal Nils v roce 2002 ucházet o nové zaměstnání které získal a začal pracovat na klinice ve městě Delmenhurst, což je kousek vedle města, kde byl původně zaměstnán. No a vlastně na této klinice tak ono potom působil ještě několik dalších let, než tedy vyplynuli na povrch ty jeho hlavní záměry při práci v nemocnicích. No a i zde se tedy začaly brzy objevovat případy, kdy docházelo k velmi prudkému nárůstu případů, u kterých se nepodařilo zachránit život pacienta. Scénář byl stejný jako v předchozích případech. Pacient z ničeho nic měl náhlý pokles tlaku nebo naopak velmi vysoké srdeční arytmie, byla potom zahájena resuscitace ovšem pacienta v mnoha případech podlehl. Niels sem na tuto kliniku, jak už jsem ale zmiňovala, tak nastoupil v ruce s papírem, kde byl podle všeho velmi dobře vychvalován. Uvádí se, že on byl už přijat do toho nového zaměstnání jako velmi vážený pracovník a tak zřejmě i proto možná mnoho kolegů na něj takto pohlíželo a nedovolili si ho z ničeho obvinit, Ovšem ty situace, ty podezřelé situace nešlo přehlédnout a trvalo to docela dlouhou dobu, než se začalo něco výrazněji řešit. A to i přesto, že u se byly objeveny nějaké prázdné ampulky právě s jedním lékem na srdce, který ovšem nikdo z lékařů pacientům nepředepisoval. Takže Tohle už podle mě bylo dost podezřelé. A já ještě připomínám, že Niels nebyl lékař, takže on neměl mít možnost bez vědomí lékaře nějaké léky použít. Ale opět zase nechci soudit, nevím úplně, jak ta situace vznikla, jak ji potom objasnil tu situaci. Každopádně žádné obvinění stále nepadlo a Niels dále pokračoval v práci na této klinice. Zlom nastal až v roce 2005, konkrétně 22. června. Ten den totiž Nils byl, dá se říct, tak nějak přichycen příčinu. Jeho kolegové ho totiž nachytali přímo při manipulaci s nesprávným lékem, který chtěl podat injekčně pacientovi. Nyní už kolegové neváhali a celou situaci začali řešit. A řešit to začala i policie, které se později přihlásilo i několik dalších zaměstnanců, kteří se svěřili s tím, že mají vůči Nilsovi podezření. Naštěstí policie skutečně brala celou situaci vážně a začalo velmi rozsáhlé vyšetřování, které vedlo k tomu, že Nils Hegel je v Německu označován jako pachatel, který má na svědomí nejvíce lidských životů v období poválečného Německa. Všechno to ale začalo vyplouvat na povrch pěkně postupně. Nejprve byly prověřovány podezřelé případy právě v nemocnici ve městě Delmenhorst a nikdo v té době asi ještě neměl tušení, že nils mohl řádit i jinde. A tak vyšetřovatelé nejprve prověřovali několik podezřelých situacích, ke kterých došlo v letech 2003 až 2005. A zjistilo se, že zhruba v neuvěřitelných 73% případů, při kterých pacienti zesnuli, tak mohl mít prsty právě Niels. Ovšem, jak to s jistotou dokázat? V té době bohužel asi ještě úplně nijak. A proto v roce 2006, tedy zhruba rok po tady tomu impulzu začít něco více řešit, tak byl Niels obviněn, ale pouze za pokus o zbavení života některých pacientů, protože zřejmě se tedy nedokázalo s jistotou určit, že by v tom byl nějaký úmysl a tak podobně. A tak byl tedy Niels obviněn. V tom roce 2006 byl odsouzen na 7,5 roku vězení a také k doživotnímu zákazu vykonávat jeho Předchozí zaměstnání. Ale naštěstí tady ještě nekončíme. Ono totiž ještě nějakou dobu potom trvalo, než se přišlo na to, jak to vlastně všechno bylo. Já osobně si domnívám, že Nils si v tom roce 2006 možná tak nějak i oddychl, ale to je skutečně, prosím vás, jenom má domněnka. Ale když jsem ten případ zpracovávala, tak jsem si právě říkala, že on si možná určitě myslel, že mu to fakt jako tak lehce prošlo, že dostal sedm let to teda nějak vydrží a za chvilku bude venku, ale naštěstí to tak nebylo. A bylo tomu tak určitě i kvůli lidem, kteří stále stáli za tím, že to žádné neúmyslné ublížení nebylo a že to nebylo hlavně jenom pár případů, ale že těch případů bylo několik desítek a vlastně kdo ví, jestli ne ještě daleko víc. O několik let později v roce 2014 potom padlo další obvinění. A bylo se sbíráno několik důkazů o tom, že Niels na klinice v Delmehorstu podal více než 90 injekcí s látkou, která byla pro pacienty velmi nebezpečná. A v 60 případech z těch 90, tak byla sice následná resuscitace úspěšná, ale bohužel ve 30 případech už ne. Níl se dokonce i k mému překvapení v tom roce 2014 přiznal, přiznal se k třem případům úmyslného zbavení života pacienta a k několika dalším pokusům. A já bych asi řekla, že těch důkazů totiž proti němu asi měli vyšetřovatelé dost, tak proto se možná přiznal. A tak byl tedy v roce 2015 Nils poprvé odsouzen k doživotnímu trestu. A to slovo poprvé říkám úmyslně, protože stále to nebylo všechno. Teď tedy aspoň bylo dobré to, že jim se nemůže nikam utéct a dá se říct, že od toho roku 2014 tak se stále objevovaly další a další skutečnosti, kdy vyplývalo na povrch, že tady tento případ dosahuje obrovských rozměrů. Padlo dokonce i číslo 200, nebo přes 200 těch podezřelých situací. Během vyšetřování tak bylo dokonce exhumováno přes 130 těl, což taky nebylo vůbec jednoduché. A zesnulí totiž nebyli pouze občané Německa, ale byli to například i občané, kteří byli pohřbeni v Polsku nebo v Turecku. A samozřejmě taky mnoho podezřelých situací, a, tak docházelo i u osob, kdy už nebyla exhumace možná kvůli spopelnění a tak podobně. Tady tyto pitvy tedy byly prováděny přímo za účelem toho najít stopy po lécích, které neměly a v jejich těle co dělat a nebyly jim vůbec předepsány. A to se nakonec podařilo potvrdit ve 37 případech. A mnoho lidí ale už tušilo, že tady tohle byla pouze, jak se říká, jenom špička ledovce. Mnoho lidí mělo za to, že těch obětí bylo daleko víc, ale bohužel ne u všech bylo možné to podezření potvrdit. Možná si teďka někdo říká, že na co ta další práce, Když už byl Nils odsouzen na doživotí. Ale já předpokládám, že mnoho osob, kterých bylo do tohoto případu zainteresováno, tak zkrátka toužilo potom, aby byl Nils odsouzen na... za všechny ty případy, které spáchal, ne pouze za těch pár, ke kterým se přiznal. A samozřejmě myslím si, že to bylo důležité i pro pozůstalé, kteří nemohli dál žít s pocitem, že. A za jejich příbuzného si ten pachatel trest neodpiká. A já bych řekla, že je to velmi důležité ty případy takto uzavírat, i přesto, že už pachatel byl odsouzen na doživotí. Po dobu dalších několika let se tedy sbíralo další a další množství důkazů. A v roce 2017 policie oznámila, že došla k závěru, že Nils je odpovědný za zbavení života nejméně 90 pacientů ve věku od 34 do 96 let. A to včetně těch, za které už byl odsouzen. Žalobci tvrdili, že úmysl byl vždycky a ve všech případech stejný. On se chtěl zalíbit kolegům, chtěl ukázat své schopnosti tím, že zachrání pacienty, kterým sám přivodil život ohrožující stav, což je prostě naprosto příšerné. Konečné obvinění poté padlo v roce 2018 a Niels byl nakonec odsouzen za 85 případů, ve kterých se podařilo prokázat, že je za ty činy zodpovědný. U zbylých se bohužel tato jistota nepotvrdila. Měl zbyl i v těchto případech nakonec odsouzen k nejvyššímu možnému trestu, tedy opět na doživotí a to bez možnosti propuštění. A za mě, jak už jsem zmínila, tak rozhodně to nebyl zbytečný proces, i když už jednou odsouzen k doživotí byl, protože tohle zkrátka byly další případy, Dalších několik rodin mohlo nějakým způsobem nějak aspoň částečně uzavřít to, co se stalo jejich milovaným. Ještě doplním, že Nils byl shledán příčetným a uvádí se, že on pouze někdy projevoval nějaké menší příznaky poruchy osobnosti. Úplně nevím, jak to teda chápat. A na závěr ještě zmíním, že v tomto případě tak neuniklo obvinění i několik zaměstnanců. Kteří byli obviněni právě z toho, že tak nějak nečinně přihlíželi, i když to podezření měli. Takže policie se zabývala i těmito situacemi, kdy zkrátka bylo podezření na to, že se na ty jeho činy mohlo přijít daleko dřív. Ale tohle bych už asi nechtěla nějak víc rozebírat, protože podle mě skutečně těžko soudit, v jaké situaci a ti zaměstnanci byli. Já věřím a doufám, že ho nikdo záměrně nekryl. Doufám, že to snad ne. A není to asi úplně jako snadné někoho obvinit z tak hrozného činu, když prostě nemáte ten stoprocentní důkaz. Někteří zaměstnanci tak byli dokonce v roce 2022 postaveni před soud, ale žádná obvinění nepadla, protože zkrátka asi Jednoduše nebyly důkazy, že by kolegové a jiní zaměstnanci nemocnice jednali s nějakým zlým úmyslem. Každopádně, tedy je to hrozný případ, jako samozřejmě všechny i. Ty předchozí a další případy. Já jen doufám, že se vám to mé zpracování líbilo. Zajímalo by mě, jestli jste o Nilsi Heglovi už slyšeli. Já se přiznám, že na to, že je to docela čerstvá záležitost, tak mě to uniklo. Já jsem na něj narazila, až když jsem vlastně účelně hledala zločiny tady z tohoto odvětví ze zdravotnictví. Takže to by mě určitě zajímalo, jestli ten případ znáte. No a to už je závěr dnešního videa. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem. Moc vám děkuju za vaši podporu a uvidíme se zase příště. Ahoj.